Tohle je láhev vína, oblíbená součást jídla, obchodních jednání, romantických večeří. A taky Vánoc. Nejen, že s ním připijíme během štědrovečerní večeře a slavíme příchod nového roku, ale často jim obdarováváme naše blízké a obchodní partnery. A tak vinaři mačkají hrozny, co jim síly stačí, aby na Vánoce bylo co rozdávat. Obchody se zásobují a lidi a firmy kupují. Recepce firem jsou plné lahví, červené, bílé, do tašky, vánoční přání, prosím, pro vás. A na druhé straně jedno víno, druhé víno, třetí, čtvrté, páté, šesté, desáté. Ještě není štědrý večer a vy máte plné police vína. Co s ním? To lepší si necháte a zbylé darujete dál. A tak se víno točí jako hlava po tom špatném. No, a my jsme si řekli, že z tohohle kolotoče plného láhví vína vystoupíme. A místo, abychom vám dali láhev, kterou umístíte na polici nebo ho budete posílat dál, dáme ty peníze, za které bychom ho koupili, na dobrou věc. Dobrému andělovi. Aby za ty peníze udělal těm, kteří to potřebují, opravdovou radost. A opravdová radost je přece to, co k Vánocům patří spíš, než spíš plná vína. Děkujeme, že pomáháte s námi. Hezké Vánoce.